jsme se tady s Beatou dohodli, že půjdeme dneska sbírat plasty k vodě. No a to neznamená, že když jdeme sbírat odpadky, tak nebudeme dobře oblečeni. Tak pojď s námi. Tak pojďme nás. Tak tady v té chatě, tady v té chaloupce bydlí Simona a Karel. A my když jsme jim to řekli, tak... Tak Karel nevěřil, že půjde sbírat odpadky. No a myslím, že nám to nikdo nebude věřit, ale my vám to ukážeme. Budeme ťukat? Ne. Něco budou dělat, že spějí normálně, vykopuť. Možná Karel hledá ty podpadky, místo odpadku. Haló. Haló. Tak my jdeme sbírat ty odpadky. Fakt jo? No. My jsme to mysleli úplně vážně. Tak jdem, jadu taky. Kolik si myslíte, že naplníme pytlů za 4 hodiny sbírání? Typuju 15. 15 pytlů? Ano. Tak ty si moje přestřelená. Jak velký je ten pytel? Já bych typovala už jak 10 hodin. 10 jo, za 4 hodiny. Pět pytlů za 4 hodiny. Máme sebou místního kadeka, to je kamarád, který nám ukáže, kde, co, jak, proč. Bude se o nás starat. Okay. Sehnal jsem rukavičky. Tohle to vypadá jako... Ne, tyhle stírou jsou pro Karla. Tvářil jsem si, že ne, ale jsou úplně stejný. Dobrý. Jo, dobrý jsou. Promiň, kuči neměli. Neměli jo, a Práda taky ne. 42, Karla. To nebude velký. To nejde. Takže jste všichni prohráli sásky, protože jsme tady 3. hodinu a nazbírali jsme prd, takže potřebujeme pomoc. A já tady mám kadeka. A zavolám mu, ne? No, tak jo. Haló? Haló, kadek, čau. I need help. Yeah, I am near to Tamansari. We need the guys if they can come and help us to clean the plastic on the beach. So, yeah, just get the bikes and come. Okay, let me know. Tak nám za chvíli zavolám. Kde je Bobola? Hej! Hello! Ciao! Woo! Thank you for coming! Yeah! That's great! We need some help! Yeah? So this is our community, Pomotaran community. Yeah, I'm sorry. Hey! Simona! Good to meet you. Bolang. Bolang? Bolang. Bolang. So we have easy task. We try to clean, but we are super slow. You know, we are from the city. So we need your help. We have bags and we want to clean as much as possible and then take it to the recycling center. Can you help? Let's go! Good. Zjistila, že nejlepší je chodit poslední. Tohle moc na tebe nezbyde, to už jenom tak jako... Yeah. Ale tak tohleto je jejich tradiční obal, ale. Jo? Bananový list. No, a dokud jsme se nezačali importovat prostě plasty zabalený, já tak nevím, všechno... Tak dělali tohle. Tak dělali tohle, no, a tohle to, když vyhodíš, tak přirost to vezme zpátky. Tak jasně, když to, dokud to nepřestaneme vyrábět, tak to tady všude bude, že? A ono to tady bude, i když to přestaneme vyrábět, protože je toho už tolik, že... Ta planeta je za moře. A Jávský moře, to je kontejner. To jsi zraminko? Našla ty YouTube, potřebuješ, kolik mám doma oblečení, to blázni. Normálně neskutečně, ale ta pláž končí. Jedna pozitivní věc. Tak, došli jsme na konec ostrova. Nebo zátoky, nebo zálivo, nebo jak tomu chci říkat. A docela jako... Jsem překvapený, protože... Vypadá to dobře ta pláž najednou. A to netrvá dlouho. Chtěli jsme všem, co nám sledují, ukázat, že ačkoliv všichni můžeme bydlet, všichni z nás můžeme bydlet v 5-hvězdičkovém rezortu, ale můžeme tu dovolenou využít i trošku smysluplně. A ukázat třeba i místní komunitě, že se tady chceme vracet. Způsobem. Takže, done. Pláž je čistá. Takže, triple, exactly, Beato. Líp bych to neřekl. Asi tak.